přichází do komunity pro důchodce. Tak co vás přivádí do Sun Springs? Přicházím sem umřít. A najednou se v něm probudí dávná vášeň. Chceme založit klub roztleskávaček. Ale komu pak asi budete fandit? Sami sobě. Nikdy není pozdě to pořádně rozjet. Nejstarší kategorie je 18+. Aha, my jsme 18+. Ale 18+50. Jo. Úžasná Diane Keaton v komedii Zlom vás, otěhotni. Lepší než kdy jindy. V neděli ve 20:15 na Joj Cinema.